Pěkný dobrý den, vítám vás, začínáme přednášku Univerzity Bytí 0. stupně a budu se věnovat vašim otázkám jako vždy a budu své názory jenom předkládat, nikoli nutit. Přikládám zajímavý článek o konzumaci masa, autor není vegetarián, není. Takže se nezabývá etickými aspekty zabíjení, ale přesto podává některé přesvědčivé ekologické a dokonce i ekonomické argumenty proti konzumaci masa. Zajímavé je na tom hlavně to, že i někteří nevegetariáni si uvědomují, že současná situace je dlouhodobě neudržitelná. Zajímavé nebo alarmující informace jsou zvýrazněné. Děkuju, že mě šetříte. Tak já se oddám v posledních 60 letech se spotřeba masa zpětinásobila, tedy pětkrát více, čili 500%. A to především díky rapidně bohatnoucí a rostoucí střední a vyšší třídě v Asii, především v Číně, Indii a v některých státech Jižní Ameriky. Nemluvím o konstantně nejvyšší spotřebě masa v Severní Americe. Pokud by tento trend pokračoval, bude v roce 2050 zapotřebí dvakrát více vody a také dvojnásobek plochy na pěstování krmiva pro hospodářská zvířata. Pak by ovšem nezbylo místo pro rostlinnou potravu, především obilniny a luštěniny určenou pro lidi. A tak dále, a tak dále. Další informace na vyprodukování 15 gramů živočišných proteinů je spotřebováno 100 gramů rostlinných bílkovin, což je velmi, jak vždycky zdůrazňuji, neekonomické, je to plýtvání, a to i proto, že ta rostlinná bílkovina je účinnější nutričně než živočišná, to se málo zdůrazňuje. Čili abyste zachovali svůj život jaksi v normálu, tak podle studie WHO stačí jen menší díl rostlinné bílkoviny oproti živočišné, čili ona dokonce není ani účinná, není výhodná a je pouze tedy velmi drahá. A tak, děkuji. A svým způsobem to ukazuje starou známou pravdu. Vždycky máme na řešení nějakých problémů několik cest. Ano, tlačítko správné. A ty cesty se dají označit za ty nejhorší až ty nejlepší. My jsme zvolili ty nejhorší cesty vůbec, jaké jsou možné už mnohokrát v naší kultuře a v naší historii. Je to obdivuhodné, s jakou důsledností postrádáme ve svých rozhodnutích logiku, etiku nebo jiné významné obory. Ale hlavně logiku, protože ta mluví jasně proti tomu, co děláme právě nyní. Pětkrát jsme zvýšili spotřebu masa, ano, to je v celku. V našem státě, ovšem, když se zamyslíme na dobu našich dědů a pradědů, bylo maso jednou, dvakrát týdně, dneska je každý den a v různých podobách. Tím se dokládá vlastně to zvýšení té spotřeby i u nás. Velmi výrazné. Ale v jiném světě je to také tak. Indie, jak byla zmíněna, začíná přecházet na kulturu hamburgeru a to zvláště u mladých a je to velmi smutné se na to dívat tedy mezi námi. Ale stejné je to i v Číně jinde, tam je to spíš otázka tedy té skutečně jaksi bohatnoucí společnosti. A teď co, jaký to má důsledek? My spotřebujeme mnohonásobné množství energie, mnohonásobné množství osevních ploch a produktů a za to dostaneme potravinu, která je málo hodnotná, dokonce nepříznivá lidskému zdraví a považujeme to za normální. Jaká je v tom logika pro Boha? Rozvíjíme programy, jak v genetice zvýšíme produkci. Ale proč? Prostě proto, že jednak neřešíme populační explozi lidstva jako celku a za druhé se pokoušíme vlastně vyhovět své poněkud zrůdné maníře. Kdybychom přešli jistě dobrovolně, protože já nejsem bojovný vegetarián, ale kdybychom dobrovolně přešli na jiný výživový model, rázem bychom mohli snížit osevné plochy 25 až 50 krát. S tím bychom také, ale zároveň, mohli snížit spotřebu jaksi strojů, nafty a všeho ostatního. Taková je pravda. A to není všechno. To nejdůležitější z toho je zdánlivě běžná věc,
ta je všude, a to je voda. Když se dočtete, kolik stojí vyprodukování 1 kilogramu vepřového nebo hovězího vody, a to je nejenom voda, kterou vypije to zvíře, ale je to voda, která se dál potřebuje při zpracování a tak dále, tak jsou to ohromná množství, která budou hrát stále větší a větší jakoby roli. Tak, jak se bude měnit klima, bude přibývat jak odpadu, tak srážek, což je paradox, ale znamená to, že budou chvíle, kdy vody bude daleko méně a chvíle, kdy jí bude daleko více. Mění se svět rychlostí, na kterou nemůže lidská kultura reagovat, protože spustila mechanismy, které urychlily dříve v celku běžné děje, i když i tady byly v minulosti velmi radikální změny, ale v této chvíli je to zejména lidská kultura, která se na tom podílí. A ona sama z důsledku své myšlenkové setrvačnosti a vědecké setrvačnosti a jiné není schopna smysluplně reagovat. To vidíte naprosto jasně. Jenom pro pořádek znovu zopakuju, 1,5 země spotřebujete za jeden rok v její kapacitě. 1,5. Žijeme na dluh jako druh. A ten dluh se stále prohlubuje. Je to typické deficitní hospodaření, kdy každý rok navyšujeme ty své závazky a nějak nechápeme, odkud bychom měli ty závazky potom později splácet. Někde v budoucnosti je hranice, kdy ta jaksi rozšafná politika jen braní musí skončit, anebo bude skončena. Pojďme dál. Podle aktualizované zprávy z kodaňského summitu o klimatických změnách se chov dobytka podílí na tvorbě emisí až 51%. No, ty kravičky, chudinky, tedy vytvářejí ten metan, který vypouštějí do vzduchu. Metan je účinnější než oxid uhličitý, co se týče skleníkového efektu. A přestože ten efekt není 100% odpovědný jen sám za to, co zažíváme, tak přesto je to významná, je to prostě jako vlna, která se někde nějak zvedá z obecných důvodů, tedy přírodních, a na té vlně se superponuje ten lidský vliv, který k ní ještě přidá. Ta vlna by byla takhle velká, ale člověk tomu přidá ještě další svůj díl. A z toho potom je ten výsledek a ten hraje. A je úplně jedno, jestli ten člověčí díl má 40, 50 nebo 60%, protože naprosto důležité je to, co se stane, chápete? A to, co se stane, může být vlastně posíleno i velmi zásadně malými přídavky. Protože svět není lineární, svět je nelineární, jestli jste si nevšimli, ve svých pochodech a projevech, je to tedy čistá teorie chaosu, a jestli někam posunete ty atraktory, zdánlivě o malý kousek, tak najednou ta výsledná rovnice dává úplně jiné výsledky. No, studie totiž poprvé zohlednila následující faktory. Kácení lesů pro získávání orné půdy, metan, který dobytek vytváří a vypouští do ovzduší, mražení a dopravu masa, chov pro zpracování dobytka, také Organizace pro výživu a zemědělství upozorňuje, že chov dobytka přispívá k zhoršování toho oxidu v atmosféře větší měrou než automobilová doprava. Samozřejmě, mezi jaksi prostým zabitím tvora na jatkách a jeho konzumací často nacházíme mnohadenní až měsíční prodlevu. A to znamená, že po tu dobu musí být ta hmota mražena, což přináší zase logicky další emise. Ale to není všechno, je toho ještě mnohem víc. Tu hmotu musíme dopravit někam, dále ji zpracováváme a tak. Hospodářská zvířata jsou povětšinou vyknována sojou nebo kukuřicí, tedy plodinami, které nikdy dřív nebyly jejich potravou. Soja bohužel patří k nejvíce chemicky ošetřovaným plodinám na světě. Podle nejnovějších výzkumů je patrné, že geneticky modifikovaná soja vede k neplodnosti a deformaci zárodků, zpomaluje růst a dokonce je příčinou předčasných úmrtí, tedy konzumace této geneticky manipulované soji, říká tento zdroj. Jsme pokusní králíci nejen nadnárodní korporací, mimochodem hlavním krmivem pro česká kuřata chovaná na maso je právě soja z Jižní Ameriky. Kultura, která chápe vepře pouze jako hromadu anonymní protoplazmatické hmoty, manipuluje geneticky modifikovanými organismy a podsouvá je živým tvorům, se tedy bude pravděpodobně se stejným opovržením a neúctou dívat na člověka či celé kultury a národy, které bude chtít ovládnout. No, to je dost pravděpodobné.
Tady mluví o sebevraždách rolníků v Indii a to je pravda, to je problém, protože se tam vraždí rolníci i se svými rodinami a to proto, já tady přečtu detaily, dobře. Bylo obtížné stanovit přesnější číslo, protože sebevraždy jsou v Indii tabu. Ale podle britského zdravotního zpravodaje Lancet jen v roce 2010 spáchalo sebevraždu asi 19 000 indických rolníků. Je to dáno spekulacemi s potravinami a také vysokými cenami osiv a umělých hnojiv, které musí drobní rolníci. Začal to tak, že původně fungující systém dostal ty úžasné výdobytky té moderní doby, tedy hnojiva, pesticidy, herbicidy. Ony ovšem se stávaly stále dražšími a tak ti, kteří je použili, nakonec snížili cenu logicky těch potravin, což mnohé přivedlo ke krachu z těch rolníků. Čili vlastně dostali se do neřešitelné situace, nebyli schopni uživit svoji rodinu, byli zadluženi a tak dále. Bylo to velmi, velmi krvavé jaksi zdanění, velmi krvavé peníze. Nechtěl bych nikdy se sám dostat do situace, kdy budu někomu prodávat takto krvavé produkty, kdy budu tak necitelně zasahovat do přirozeného systému a budu to zdůvodňovat těmi nejkrásnějšími důvody. Celý systém produkce masa je postavený na stále ještě relativně levných pohonných hmotách a na relativně levné soji. Do výsledné ceny ale nejsou započítávány průvodní jevy, znečištění planety, porušování lidských práv, zdravotní problémy. Tento produkční systém je podle autora neudržitelný. Potraviny živočišského původu jsou totiž 5x až 10x náročnější na vodu, než potraviny čistě rostlinné. A tak dále, a tak dále. Zpráva Stockholmského mezinárodního vodního institutu hovoří jasně. Bude-li pokračovat současný trend, kdy svět přejímá stravovací návyky západu, nebudeme mít v roce 50, kdy na světě bude žít 9 miliard lidí, dostatek vody na produkci, dostatku potravin pro všechny. No, hladomory už jsme tu měli, vidíte, ale tohle je hladomor, který vlastně vyjde pravděpodobně, když spočítáme ty všechny faktory, do obludných rozměrů. A to proto, že se tu střetávají ty klimatické změny, které povedou k zastavení toku ledovcových řek z vysokých hor, protože v okamžiku, kdy roztají ledovce, už nebudou fungovat jako retenční nádrže, ale prostě voda spadne a steče. Což bude za cenu povodní, samozřejmě bude rychlejší, protože ta, která spadne, hned steče, ale zároveň potom i obdobích sucha, kdy nebude dešťů, se ty řeky pravděpodobně někdy stanou málo zásobujícími. K tomu ještě připočtěte zvýšenou spotřebu v důsledku těchto technologií a máte zaděláno na veliký problém a zvýšenou populaci. Jsou tu moderní postupy, které chtějí maso tisknout v tiskárnách doslova, kdy místo ingoustu se použije teda v 3D tiskárně, místo plastu se použije, který se natavuje a vytváří tak výrobek, se použijí vlastně molekuly živé tkáně a ten výsledný produkt by měl být podobný jako třeba to klasické maso. No, uvidíme. A počkáme na výsledek této technologie. Takzvané rozvinuté země tvořící 18% světové populace představují novodobou šlechtu, která si dopřává masové hody 3x denně a konzumuje 40% vyprodukovaného masa. Zbytek světa, tedy rolníci a chudina v zrazových zemích, otročí pro západní feudály, přitom maso není tak důležitou potravinou, abychom ji museli jíst neustále. A tak dále, a tak dále. Tak děkuju za zvýraznění těch pro vás zajímavých informací a je to z www.a-larm.cz.
www.kulturniho.cz, takže online komentářový deník kulturního 14. deníku A2. No, článek Tomáše Uhnáka. Je to pravda, co zde bylo uvedeno, a ta pravda je ještě v mnoha ohledech širší. Je dobré, že nevegetarián, přesto, že je nevegetarián, nepodléhá jevu, kterému podléhají i mnozí výzkumníci. Tedy, když nám to chutná, tak je to dobře. Protože lidé zřetelně vybírají ve svých zájmových okruzích to, co jaksi odpovídá jejich natyrelu. A co by obecný natyrel jaksi poškozovalo nebo na něj útočilo, se často nepublikuje či podobně. Takže je to jen dobře, že něco takového vychází. Bohužel pravdivost toho článku zjistíme jaksi z té historické podoby poměrně rychle. Čili pravdivost toho článku je vlastně zjistitelná v rozsahu již nejméně 30 až 50 let. A to je strašlivě rychle. Něco na odlehčení. V 763 let staré hospodě se objevil duch, natočila to kamera. Zdroj novinky.cz. Podezřelého incidentu si v pátek ráno jako první všiml manažer hospody a hned zkontroloval záběry z bezpečnostní kamery. My tu máme dneska přehled tisku, přátelé. Ta sice v noci něco natočila a pak bez zjevné příčiny přestala fungovat. Přišel jsem domů a viděl rozbité sklo na podlaze. Šel jsem se podívat na záznam, zjistil jsem, že nefunguje. Prošli jsme záznam, odhalili jsme na něm tu postavu, popisoval manažer hospody. Po 6. ráno se na záběrech opravdu objevily rysy připomínající postavu, ale jen na okamžik. Upřímně znepokojilo mě to. Když přijde na tyhle věci, tak jsem skeptický, ale jakmile vidíte tohle, začnete tomu víc věřit, dodal ten manažer. A v hospodě má údajně strašit duch jednoho z bývalých majitelů, který byl popraven na konci anglické občanské války. Během ní byly navíc v roce 1644 před hospodou zabity stovky lidí a civilistů, což mělo přispět ke krvavé historii podniku. Vždy byly zvěsti, že tu straší. Měli jsme tu i senzibila. Občas tu něco slyšíte a říkáte si, jestli jsou to jenom pohyby domu nebo něco jiného. Je to čtvrtá nejstarší hospoda ve Velké Británii, takže tu bylo už pár smrtí, dodal manažer. A vy se ptáte, může nevtělenec projevovat se v hmotné sféře zvukem a jinak? Ano, může. A to hned několika způsoby. Jeden způsob je takový, že vlastně využívá volné přírodní energie, která je v okolí, kterou dokáže inicializovat svými nepatrnými schopnostmi zasahovat do hmotného světa. Může to být i poměrně silné, ale zdrojem toho projevu není nevtělenec. Ve všech ostatních případech musí být někde ta energie získána, to je fyzika, ta platí i tady, a to znamená, že musí být na blízku například médium, aniž to ví, anebo ví, že je médium, to je jedno, a schopnost mediální spočívá v tom, že je tu jakýsi most mezi nevtělencem a tím médiem, který umožňuje, aby ten nevtělenec použil část síly toho média nebo dokonce hmoty toho média ke svému projevu. Projevů nevtělenců jsou zaznamenány stovky a tisíce. Já třeba pro zajímavost uvedu případ, který zkoumala bezpečnost, státní bezpečnost, policajti to zkoumali. A bylo to ještě za komunismu. Byla to taková jaksi stará roubenka, které strašilo. A když už to dosáhlo úplného vrcholu, tak došlo na pokus. A policisté se rozhodli, že zde přespí. Během jaksi těch jevů zdrhli, utekli. Když jim to začalo strhávat z těla přikrývky z postele velkou silou, a zvlášť pikantní bylo to, že ty jevy začínaly smradem. Čili v té sechnici se začaly objevovat jakési pachové přízraky. Prostě tam byl smrad. A
tak dále a tak dále. Děli se tam ještě jiné věci. Takže to třeba se stalo za komunismu. Nebo případ, kdy létali vzduchem košťata, sklenice ze špajzu. To byl tajný případ. Rodiče komunisticky velmi činných dětí rozešli se pro politiku. Takže se trošku jakoby pohádali. Pak rodiče zemřeli. Děti si šli převzít svůj tedy majetek, své dědictví. V té době létali vzduchem ty předměty. Nebo jiný případ, vzpomínáte na toho chlapce u babičky. No, babička byla taková prý trochu religiózní a trochu taková, zřejmě tomu chlapci tak trošku nedávala prostoru, to nevím, ale nerad bych jí ublížil. No, na druhou stranu, když tam byl u ní, tak se děly podobné věci. Je úžasné, jakou měrou jsme schopni některé jevy publikovat, některé nepublikovat, ale co je ještě podstatnější, jaké šílenosti jsme schopni vytvořit jako skeptici pro vysvětlení jevů, přestože to naše vysvětlení se naprosto nehodí na ten jev, je naprosto nesmyslné, tak se řadě lidí zdá jako řádné. Dokonce vymyslí často daleko krkolomnější teorie než ty, které by vůbec jaksi byly pravdou. A tohle je potřeba říct vždycky, když na tohle dojde. A teď to řeknu znovu. Moderní takzvaná věda se honosí tím, že má určité zásady své práce a určité představy. Tedy vše je hmotné, vše je změřitelné, vše je takové nebo makové. Zkuste najít jediný vědecký důkaz pro toto zásadní tvrzení, kterými se řídí. Žádný takový totiž nebyl nikdy podán. Je to pouhé tvrzení, vyjádření názoru. Byť často vzniklého na podkladě pozorování, ale pokud není dokončen výzkum, nikdy nemůžete tvrdit, že je to tak nebo jenom tak, pokud zvláště máte i jiné jaksi pozorované jevy, které to posouvají někam jinam. Takže znovu si uvědomte a schválně, až někdo takový bude vystupovat, tak se zeptejte napřímo, a jaký důkaz pro toto tvrzení máte. Uvidíte, že budete zklamáni. Totiž žádný takový vědecký důkaz nebyl podán. Takže ano, jistě může, tyto jevy se stávají a stávají se, řekněme, v různých měrách velmi často, od těch zcela téměř neviditelných až po velmi zásadní a velmi viditelné. Duch na kameře byl filmován v Jihlavském podzemí, byl filmován kde všude jinde. Nic mimořádného. Byly tady případy, které byly daleko ještě ostřejší. Projděte si databáze mimořádných fotografií a uvidíte, co jste ještě neviděli. Možná i podvody, ale možná taky ne. V tom je ten problém lidské společnosti. Nikdy jsem nepochopil, proč jsou tu lidé, kteří chtějí ostatní klamat nějakým podvodem, cože to je za vlastně přístup, když uveřejním nějakou fotografii, kterou jsem zmanipuloval, a pak se kochám z toho, jak tomu ostatní věří, a já vím, že to je podvod. To samé, když ty dva dětkové s prominutím v Anglii s těmi prkínky sešlapávali obilí, Arthur C. Clarke tvrdil, že to je důkaz toho, jak to bylo vytvořeno, tak to skončilo obrovským fiaskem. Myslím si, že už po jeho smrti tedy vyzvali ty dětky k jedinému vědeckému rozumnému pokusu. Tak víte co, pánové, vemte prkínka, je noc, ukažte nám to. Výsledek naprosté fiasko. Samozřejmě neukázali nic, celé to byl podvod. Ale k tomuto podvodu, jak si skeptická technicistní veřejnost měla tendenci věřit daleko více, než jakékoliv jiné teorie, včetně letajících talířů či čeho dalšího. Zajímavé, vidíte? A přitom tam byly naprosto zřetelné známky podvodu a vlastně nemožnosti, protože jaksi složitost těch útvarů na poli, když se tomuto budu věnovat, je obrovská, přesnost provedení je geometrická
A ti dva pánové tvrdili, že to dělají pomocí čepice s kroužkem z drátu a že se zaměří nějaký vzdálený prostě bod a teďka šlapou, aby to měli přesně. Jsou tam evolventní spirály. Je tam něco dalšího. Ostatně každý falešný kruh se dá poznat podle způsobu ohnutí stébel a jejich stočení. Přesto mnozí takzvaně skeptičtí duchové toto zahodili, vůbec jako by to nebylo, a zamilovaná teorie přirozeného původu byla na světě. To jenom, abych vám ukázal, jak to leckdy funguje. Všechny čtyři živly jsou v každém vztahu zastoupené, pokud je mi někdo ve vztahu lhostejný, pak zde vládne odstředivost, ale ne, to bych tak neřekl. Ano, všechny čtyři živly jsou zastoupené ve všem, co jest. Pokud se jedná o jaksi byť vyhraněný projev některého ze živlů, přesto je zde přítomen i ten druhý, v jiném poměru. Může existovat i velmi hraniční projev některého živlu, ale vždy je vyvážen jiným projevem, třeba i jinde, toho opačného, toho komplementárního živlu. Jestli máme někde oheň, pak je tu voda. Jestli máme rozptyl, pak je tu i koncentrace. Je zlatý úhel úhlem tvoření? Je zjištěno, že vše roste v úhlu posunutí 137,5 stupně. Neboli zlatém úhlu. Například všechny listy vyrůstají zhruba ve stejném úhlu kolem středu a stejně je to u šišky, ananasu, rohy u zvířat, kroucení nechtů, šněčí ulity a tak dále. Ano, je to velké tajemství, které mnozí staří hájili velmi, ale je to tak, že celý svět jest ve zlatém řezu. A nebo ve zlatém řezu zlatého řezu. Tedy je to poměr a úměra, která z jakýchsi záhadných důvodů se stala vlastně měřítkem pro veškeré tvoření. Když udělám takhle, je to zlatý řez, když udělám takhle, tak taky, nebo takhle. To je ten paňák známý. No, a když se podíváte na všechny ty ostatní věci, najednou uvidíte to tež. A když se podíváte na vývoj, třeba vývojový diagram pohybu planeta, nebo rostlinný svět, nebo jiný svět, bude to pořád stejné. Když se podíváte na některé cykly a jiné, bude to stejné. Potíž bude jenom v tom, že abyste pochopili ten zlatý řez, museli byste ho dovést do vlastně zlatého řezu na druhou. Čili a tak dále. Čili to, ten projev není v jedné rovině, ale je vlastně ve více rovinách. Kratičce po přednášce. Kratičce, je to pro mě dneska těžké. Děkuji za vaše stanovisko. Bylo mi 8 let a bratranci týrali kočku. Nechtěl jsem je zastavit, jak bude pro mě nahoře nahlíženo. No, je hrozně důležité, co v takovém případě vlastně v sobě vytváříte. Možná, že vám hrozilo nebezpečí. Víte, zastavit bratrance při této činnosti může znamenat, že dostanete na budku. Víte, což je nebezpečí. Dobře, můžete být necitlivý v té chvíli. Byl jste dítě, měl jste málo zkušeností. Každý mladý člověk vidí mnohem více sebe než okolní svět. Až se později rozšiřuje ten vjem toho, těch souvislostí. Mohlo to být i se souhlasem. Mohli jste to nechat proto, že vám to vyhovovalo. V tomhle sále pravděpodobně mnozí z nás mají nějakou zkušenost podobného ražení. To znamená, když se stalo něco, co bychom se zdravým úsudkem už dneska nikdy nepřipustili, a ono se to přesto stalo, byli jsme toho třeba i součástí. Já myslím, že by se s tím člověk neměl trápit ve smyslu sebeničení. Ten děj se už stal, je pryč. To, co máme řešit, je naše vnitřní
jaksi pozice, náš vnitřní vztah k tomu, který ovšem by měl vyplývat z hlubších než rozumových jaksi úvah. Jestli se to podaří, nebude to mít na vás žádný dopad. Jestli tam bylo chtění, ano, bude to řešeno tak, aby se stalo to, co je potřeba. Není to pomsta, není to nic negativního, je to vlastně ochrana před vámi samými. Je to ochrana před vaší vlastní nedokonalostí, nerovnováhou, která by mohla vytvořit ještě horší věci. A tak člověk je učen. Je to milost veliká. Když to dokončíte bez osudového odrazu, bude to jen lépe, ale i s ním to půjde, nebojte. Bylo mi 12 let, kotě se snažilo dostat z potoka na břeh. Ukmenoval jsem jí k smrti. Jak bude na mě tam nahoře nahlíženo? Jak to mohu učinit, jelikož to nyní cítím takto? Jak jsem mohl tohle vůbec dopustit? No. Ano, to je to, o čem jsem mluvil. Vyrostl jste ve společnosti, která vám jaksi zapomněla vtisknout základní atributy lidskosti. Vyrostl jste ve společnosti, která je primitivní, agresivní, vlastně zlá a hloupá. Protože západní myšlení je myšlení soutěže a boje. Je to myšlení, které není nastaveno tak na vnímání utrpení druhých, výjima vlastního samozřejmě. Jakmile se západnímu myšlení skřiví vlásek, panečku, to je pokřik, to je zděšení. Ale sami rozdávat rány můžeme dle libosti. Kdybyste žil v normální společnosti, bylo by to mnohem víc na vás. Vaši učitelé, vaše rodiče by vás učili úctě k životu, učili vás k ohromení nad krásou a košatostí a pestrostí světa. Oni na to ale zapomněli, protože sami nebyli učeni. A tak i vy a vaše děti budou mít necit často k přírodě, aniž to budou vědět, protože to bude normální. Čili ta vaše vina v uvozovkách, tedy nerovnováha, je jen z části vaše. Vemte si, že mladý člověk, který vyrůstá za určitých podmínek, má také určitou svoji odolnost. Čím jste více zkušenější v životech, čím více životů máte za sebou, čím jste duchovnější, tím ta odolnost je vyšší. Ale na druhou stranu, pro Boha, což pak všichni musí mít za sebou 10 000 životů, jsou to lidé, kteří mají za sebou jen jeden lidský život. 50, 100, co to je? Kde mají sebrat tu vnitřní moudrost a vyváženost, aby odolali soustředěnému tlaku celé společnosti? Společnosti kamarádů ve škole, kteří vás šikanují nebo se oddávají té filozofii moci, ovládání. Abyste tam přežil, je to těžké, jste-li citlivý. Máte-li tu smůlu, že jste zrozen jako již stará duše, tak bohužel vidíte ty chyby daleko ostřeji než jiní a také se s nimi nebudete sjednocovat, čili nebudete držet partu, což má samozřejmě jediný logický důsledek. Že ti, kteří cítí, že jsou v něčem mimo a slabší, se na vás vybíjí. Vybíjí na vás svůj špatný pocit. Protože i ti slabší cítí, jak to je, víte? To je mimoslovní, mimosmyslové. Vy nemusíte nikomu nic běšet na nos, nějaké bulíky. Čili každá jinakost poutá pozornost. A je-li to pozornost primitivní, pak to vede k těmto věcem. To říkám proto, abych vysvětlil, proč třeba se můžete odchýlit i od svého stavu, ten tlak je obrovský. Svým způsobem tedy jste produkt doby, jste produkt své kultury a své společnosti. A tak ta váha toho činu neleží zdaleka jenom na vás. Je rozložena vlastně mnohem šířeji.
Dokonce neleží ani na vašich rodičích nebo vašich učitelích. Nikdo je neučil. Nikdo je nevedl tak, aby to bylo jinak. V klidnějších dobách, ještě před rozvojem té technické racionalistické kultury, měli lidé zbytky citu i u nás. Jak kteří, já vím. Ale bylo to tak, že měli vztah k přírodě, k poli, ke zvířeti, ale novodobí Ti, kteří to chtěli zracionalizovat a zvědečtit, promiňte, dneska mi to nejde, tak se pokusili vtisknout i běžnému člověku pohled na svět okolí a bytosti technicistní anonymity. To je přece to zvíře, to je produkt, je to stroj, je to výroba. To by ještě pohrobek starých sedláků jen těžko udělal. Ratio je obrovský hlupák. Racionalismus je cesta k boji, k válce a ke smrti. Protože postrádá vyvážení citem. Bude mít úžasné uniformy. Například obsahující tekutinu, kterou elektrickým nebo elektromagnetickým polem dokážeme během zlomku setiny vteřiny proměnit v pevnou látku. Úžasné. A jinak ta uniforma bude pružná. Bude mít úžasné jiné vynálezy. A teď se zeptejte, kdo ty vynálezy bude užívat. Víte? A to je ta bída toho rácia. My chceme být chytří a nechceme být moudří. A tak chytrostí vynalézáme a bez moudrosti zneužíváme. Hrůza. Tak, čili opustte intenzivní pocity viny. To se stalo. Uvědomte si chybu a zkuste v sobě změnit přístup. Už tak je to pro vás zkušenost, která se otiskla, pokud jste to prožíval intenzivněji, do vašeho hlubšího vědomí. V příštím životě budete mít opět možnost udělat to též. Velmi jistě. Opět nějaký tvor bude vám vydán na milost a vy se rozhodnete buď tak, anebo tak. Buď ho vytáhnete z té vody, anebo ho praštíte kamenem. No. Nakonec skončíte jako ti naprostí šílenci, co vezou na hlavě v čelu 200 metrů nebo 500 metrů od vlhkého břehu, aby ji zachránili. A všichni se vám budou smát. Budou si myslet, že jste padlí na hlavu. Ale pak si vzpomeňte, že i vám se může stát někdy, že budete potřebovat pomoc. A možná, že ji dostanete. Ale ne, abyste ty včely tahli na té hlavě kvůli tomu. To byste tu pomoc nedostali, to byl prostý obchod. Čili to byste museli dělat čistě. Bez kalkulace, bez postranních myšlenek. Prostě proto, že máte rádi život, že mu přejete a že vnímáte toho tvora v jeho potřebě a prostě když už tam jste, tak tisíce a statisíce jiných včel se utopí, ale to jsou ty, které nevidíte. Ta jedna jediná v tom moři je ta vaše. Teď se rozhodnete. Ano nebo ne. Dostanete žihadlo, pozor, anebo ne, kdo ví. Jednou jsem takhle se postaral o vosu na chalupě, dřevěnice, bydlím v krovu okýnko a druhé okýnko v další stěně, tedy střeše. Od té doby mě ta vosa poměrně dlouho navštěvovala, vždycky stejným způsobem vlétla, sedla, já jsem jí něco dal, no to víte, každého zkorumpujete žrádýlkem. No, a tak jsme byli kamarádi, poměrně dlouhou dobu, byla to ona, velmi jistě. Existuje i vděk mezi zvířaty, víte o tom? A je takový zvláštní, není jako lidský, není takový upatlaný.
když někomu pomůžete a tak dále, tak hamty něco z toho, kde pak? To zvíře vám poděkuje a pak nonchalantně zmizí. Prostě život jde dál, má to nastaveno takhle, zcela reálně. Někdy taky ne. Tak a teď známá má rakovinu štítné žlázy. Byla na operaci, půjde na týden do nemocnice, bude pít radioaktivní jod, potom 2 týdny v karanténě. Je v této situaci, no teď ne. A pak je to věc rozhovoru, stavu, teď nelze nic říci. Článek Právo 5.2. Svět čelí přívalu rakoviny. Pokud nemá svět čelit prudkému nárůstu počtu případů rakoviny, je nutné omezit kouření, obezitu, spotřebu alkoholu a také cukru. K tomu vyzývá Světová zdravotnická organizace WHO, kterou připravila nadace tuto zprávu. Aha. Podle ní každý rok lékaři zjišťují 14 milionů nových případů. Pokud se nic neudělá, hrozí, že v roce 25 přibude 19 milionů. S touto nemocí. A o 10 let později dokonce plných 24 milionů. Vidíte, říkají přesně, co jsem vám říkal před nějakým měsícem, dvěma, že ta křivka je exponenciální. Velmi. Čili oni říkají, že 2025 to máme nějakých 11 let, takže to máme ze 14 19, to je hodně, víte? To je nějakých, no, hodně procent. A o 10 let později, takže to je 22 let, je to z 14, 24. To už je prakticky dvojnásobek. A teď si to promyslíme jinak. Kolik je na světě lidí? Kolik bilionů? Teda kolik miliard? Biliard. Je to 7? 7,2. Teďka je potřeba kalkulačku. 7,2 milionu lidí, ono otázka, jestli to je ale důvěryhodné to číslo, protože já myslím ten počet těch nemocných. A máme tady 14 milionů. Takže 140, 1,4, to je 10x, 100x, to je setina. A teď si utrhnu ostudu ještě v televizi k tomu. A 14, to je tisíci, znači 500, pětisetina, ano, čili promile. Teďka máme 10 milionů a 80 tisíc nových případů. Tak si to přepočítejte za domácí úkol doma. V jakém je to poměru? No. Světové břemeno rakoviny narůstá, a to zcela zjevně vzhledem ke stárnutí obyvatelstva a k populačnímu růstu. Pokud se podíváme na náklady, vidíme, že se dostávají mimo kontrolu, dokonce i v zemích s vysokými příjmy. Přesně to jsem vám říkal před 15-20 lety. Říkal jsem vám, že je nejvyšší čas začít skutečnou prevenci, protože jinak nás ta rakovina doslova jaksi sežere, vyčerpá i finančně. Nebudou peníze na její léčbu. A byla to naprostá pravda, je to pravda stále. My tady vydáváme za prevenci pouhý screening. Tedy my zjišťujeme již vypuklé rakoviny, prostaty, střeva, prsu, čím zvyšujeme naději pacientů na úspěšnou léčbu. Ale prevence je to, co vede k tomu, že samotný nádor nevyroste. Prostě se neobjeví. To je prevence té choroby. Toto je prevence následků choroby, nikoli v samotné choroby. Přímo. A to, dokud nezačneme rozlišovat, tak se nikam nedostaneme. Protože jestliže zjistíte někomu rakovinu prsu, nebo střeva, nebo prostaty, v žádném případě neovlivní přímo, když nepřímo také trochu, protože to přivede na některé další poznání, ale přímo to neovlivní důvody, proč ty rakoviny vznikají. Pouze zmírníte jaksi následky těch chorob. Abyste mohli mluvit o prevenci,
musíte inteligentně a logicky použít to, co zcela objektivně vede k tomu, aby nádorů bylo méně. No. Nebudeme schopni čelit tomuto problému pouhým zlepšením léčby. Prevence je naprosto kritická a přitom bývá poněkud zanedbávána, řekl doktor Chris Wild, ředitel Mezinárodní agentury pro výzkum rakoviny při WHO. Britský Guardian vytkl, že média při psaní o zprávě WHO vynechala další příčiny nemoci, jako je znečištění ovzduší, radiace či infekce. Po listu tisk opomíjí odpovědnost podnikatelů, kteří produkují rizikové či zdraví škodlivé produkty agresivní reklamou, podněcují jejich spotřebu. No, tohle je kultura, která rakovinu velmi podporuje. Velmi. Mnoha způsoby. Je to pochopitelné, proč to tak špatně zaznívá. Část vily po Karlu Čapkovi koupila městská část Praha 10 stát, nebyl schopen pružně reagovat. Díky, že to dopadlo alespoň takto. Díky i za vaši podporu. No samozřejmě, pokud se týká o Čapka, to počítá s mojí podporou vždy. To byl člověk, který je ve světovém měřítku neobyčejným zjevem. Není to pouhý spisovatel, je to vlastně člověk velmi jasnovidný, který popisuje to podstatné pro lidstvo ještě lépe než Nostradamus a mnozí jiní. Není to utopista, mluví o reálných dějích, které jsou naprosto aktuální. A přitom to všechno zaklíná nebo zabaluje do vlastně hravého jazyka a jinotajů, kterým současníci jen málo kdy rozumí, nebo jen málo kdo jim rozumí. Cesta k záchraně Čapkova odkazu vede podle mého názoru taky přes pochopení odkazu samého. Klasický divadelník obdivuje, řekněme, jeho hry, strukturu. Klasický čtenář obdivuje jeho jazyk románu. Ale pro Boha, teď my pro stromy nevidíme les. To dílo je větší než Kafkovo a Kafku vidíme za každým rohem. A tím nechci snížit jeho význam. V žádném případě. Jenom chci tím říct, že je tu zjevný nepoměr v tom, co vlastně svět objevil v Kafkovi, dnes celý svět ví, jak to byl mimořádný spisovatel, ale naprosto nepochopil, že Čapek je vůbec jeden z největších spisovatelů, a nikoliv proto, že jsem Čech a že bydlím v Praze, ale proto, že to tak je. Proboha, kdo jiný popsal naše možné scénáře lépe než on. Dobře, byli tu třeba lidé, kteří upozorňovali na bezpečí zneužití moci, zneužití informací, já nevím, Orwell, jiní, ale popsali vždycky jednu konkrétní věc. Čapek popsal vlastně všechny ty nebezpečí, zneužití energie, zneužití moci a tak dále, a tak dále, a tak dále. Válka s mloky, krakatit. Věnoval se i obraně před zlem, filozofii. Bylo to aktuální v jeho době velmi také, ano. Takže je to zvláštní. Jakoby ani nedost bylo pochopeno, proč zrovna ti pátečníci, nebo jak se jmenovali, byli v té době k sobě přitaženi osudem. Proč ten Masaryk a Čapek spolu? Čím si vyhovovali a proč? A proč ten osud tak udělal? To přece má nějaký důvod. A ono má. Čapkova vila nese v sobě obrovský potenciál, stejně jako všechno, co se týká našeho Kafky nebo jiných. Ona je schopna, je to něco jako rodinné stříbro, nebo jak to nazvat, prostě toto místo je schopno přitáhnout lidi z celého světa. Nekonečné zástupy turistů. Protože
tato osobnost je ve světovém měřítku jedna z největších. Jenomže bohužel doba ještě nepokročila tak, aby lidé vůbec pochopili, o čem to ten Čapek píše. Je to asi zákonité. Každé velké proroctví se stará o to, aby nešlo proti řádu, proti Bohu, proti ději. A tak lidé nemohli poznat, o čem to ten pas Čapek píše, až do té doby, než to nastalo. Roboti, co? A jinak. Popsal všechny čtyři jezdce apokalypsy. Tedy toho, co principiálně, a nepopsal je jaksi primitivně, on je popsal naprosto geniálním způsobem. Jestli pak někdo z vás, když se dívá na některou hru v divadle, si vůbec přeloží to, co pozoruje, co mu sděluje ta myšlenková konstrukce té hry. Jeho hry obsahují i věci, které se týkají, je to vyvážené. Na jedné straně jsou to ty střešní a nejdůležitější fakta naší kultury a civilizace, které vtělí do některých svých her, a na druhé straně se zabývá úplně obyčejným člověkem, jeho světem, ten popisuje a zase tou druhou stranou, co si vypovídá. Čili nejenom to velké, ale taky to úplně nejběžnější. Obyčejný člověk. No, používá hříček, které jsou hříčkami, které naprosto přesně navozují děje a místa, způsoby. Ale nikdo tomu nerozumí. Proč? Proč Nostradama nikdo neumí číst? Proč se objeví až po projevení události smysl jeho čtyř verší? Proč? Asi to má smysl, co říkáte? A tak Káče, jak se mu říkalo, Káče je někým, koho v budoucnosti budete velmi cenit. Dej Bůh, aby jeho barák zůstal, protože by to bylo výhodné, aby zůstal. Je přece pěkné se jít podívat do jeho pracovny a do míst, kde tento veleduch pracoval. I to patří k tomu odkazu. Slyšel jsem v jedné knize názor, že v nevtělené části života je nám umožněno nahlížet do jakési knihovny osudů. Můžeme si tam podle něj přečíst své minulé a současné životy a je nám umožněno pochopit souvislosti. Také si prý tam vybíráme budoucí osud. Myslím si, že by to snad bylo možné jen v některých případech u vyspělých bytostí, když by to mělo svůj účel. Můžete říci na to svůj názor? Můj názor se odvíjí od termínu vybírá svůj osud. Ve skutečnosti žádný výběr nemůže existovat. Proč? Tedy já jsem to trošku přehnal, ale přesto nemůže existovat. I když nedosáhneme absolutní roviny rozhodnutí, přesto je tam snaha. A ta snaha je podstatná. Stali opravdu vysokou bytostí duchovní, pak už tam není výběr ve smyslu já a má vůle a nějaký jiný požadavek. A proto mluvím o nevýběru. Většinou se nesmíte dozvědět, kdo jste byli, co jste byli, kam jdete, co bude a tak dále, prostě proto, že ten stupeň ještě nedovoluje to využít řádně, prostě byste to zneužili. Začali byste být podnikatelé s osudem, začali byste se vyhýbat cíleně tomu, co má přijít, jenom proto, že by to bylo nepříjemné, mnohem častěji, než abyste to zpracovali. No totiž je mnohem jaksi jednodušší se pokusit něco oddálit, než to v sobě vytvořit. Pokud jste opravdu vyspělou bytostí,
pak se sjednocuje stále více vůle vaše s vůlí toho prazákladu. A to znamená, že o rozhodnutí už nemůžeme docela mluvit. Dá se to vyjádřit slovy, Bože, staníš se, co je vůle tvá, a dej, abych mohl být u toho. Čili tady už nevybíráte ze svého pohledu, ale stáváte se. Takže nějak tak. Kde je větší ještě jaksi neskušenost životní, nic takového, ale bude vám ukázáno mnohé víc než zde některým. Zase to není generální. Každý z vašich životů je velmi pečlivě veden, vás všech i diváků, prostě kohokoliv. Obsahuje naprosto přesné události, křižovatky rozhodování, zážitky, které odpovídají s nelidskou dokonalostí. To je člověk, je tvor chybující a málo toho ví. Osud nikoliv. Osud je vždy naprosto dokonalý. Je to přírodní zákon, který vychází z jiné roviny, než je bytostná úvaha. Takže z toho pohledu někdy, je-li třeba, se dozvíte nejenom na druhé straně, ale i zde, jako vtělení. Představte si, i to se vám může stát. Proč ne? Budete vidět, co jste dělali v minulém životě, v předminulém. Proč ne? Budete vidět, co budete dělat za 10 let, 20 let. A to už budete muset být hodně pokorní. Protože to budete muset dělat a vědět a neuspíšit nic podle předpovědi mimo vlastní vůli. Rozumíte? To je hodně složitá situace. Potom dostanete plný vnor. Pokud to bude jinak a budete takový ten náš živáček, který kouká, kde by co trhnul, no tak to asi nepůjde, co říkáte. Čili ano, někdy dokonce je to tak, že se vás ptá, kdo jsi, když stojíte na hraně toho odchodu tam, nebo příchodu, chceš, nechceš, ano, někdy to tak je. Mnozí z vás, tedy nejenom v tomto sále, my víme teď vlastně celé lidstvo, se ve chvílích svých klinických smrtí vlastně měli možnost rozhodnout. Někdy třeba nechcete zpátky, mnoho lidí odmítá návrat do těla, protože už jsou tam, je to velmi krásné, velmi snadné, a teď oni vědí, že když půjdou zpátky, tak to budou problémy. A tak nechtějí. A šup, už jsou tam. Dělej, co dělej. Někdy se vás zeptají. A skutečně máte možnost volby. Vzácně. Je to také ale volba, která vychází z podmínek toho dotazu. Já vám to vysvětlím. Když umírá vaše maminka třeba, a vy ji držíte za ruku, tak se vám stane zážitek indukovaného umírání některým. Procházíte tunelem a zažíváte to, co zažívá ta maminka spolu s ní. Nemáte žádnou hypoxii, nic, ale prostě jste tam. Pak stojíte před tím světlem, ve vzácných případech opět, a zažíváte tu velikost rozšíření vědomí a pochopení. A je to proto, že jste-li v blízkosti této bytosti, tak pouhá přítomnost vás jakoby mění v rozměru schopnosti vašeho pochopení. A tak je to i v těch případech toho odcházení. Jste to vy a nejste to vy. Ještě vedle vás je někdo jiný. Někdo velmi vyspělý, který září a který tím způsobem i ovlivňuje. Je to stejné, jako když jste třeba, já nevím, někde a je to tam snadné, protože tam všichni kolem dělají totéž a vy přejímáte ten vliv. A pak najednou se ocitnete jinde a už to tak snadné není. Budete ve skupině běžců, kteří každé ráno běhají po horách, a tak s nimi nazujete tretry a běžíte. A je to samozřejmé. A pak jste sami na své chalupě, a už to nebude tak snadné se v těch 5 hodin ráno vyloupnout z té postele. Vidíte,
Už tam nebude ta skupinová síla toho chtění. Tak i tady. Čili je to velmi různé, není jeden model. Ale můžete vlastně z té přítomnosti toho, kdo vás provází při tom umírání, se více rezonovat k tomu, jakoby jak to má být. Čili vy to více chápete. Čili v té chvíli to vnímáte jako své rozhodnutí, ale v jiných okolnostích, přesně jako ten běžec, byste se možná rozhodovali jinak, kdybyste byli mimo tento vliv. Takže tak. Mohu při vašem působení použít také gemoterapii, rozpuštěné byliny napupeny v alkoholu. No, pokud není převaha alkoholu, tak ano. Pokud převažuje alkohol, tak už je to špatné. No. V mnoha případech je alkohol jediný dostupný prostředek pro extrakci některých látek. Jaký je váš názor na domácí porody? Je možné, jsou bezpečnější v individuálních případech, než porody řízené lékaři? Ne, pouze v případě, kdyby lékaři dělali chyby. A jinak asi ne. Domácí porody jsou vlastně způsobeny technologií porodnictví, které se vzdálilo opět citlivému jaksi způsobu vnímání samotného porodu a stalo se v jisté fázi inertní racionalistickou vědou. Na což ovšem samozřejmě lidé reagovali, protože se jim to nelíbilo, vidíte, a žádali daleko intimnější a klidnější prostředí. To už dneska z části pravdou je. A pravděpodobně, kdyby tu byly nádherné prostory pro porody, krásně zařízené, milé, sympatické, asi by žádná žena necítila potřebu rodit ve svém pokoji. Ale že to bylo jinak, to je důvodem teď z toho tato diskuze. Jistě, že chyby se mohou stát. Já si myslím, že v některých případech, jaksi zvlášť křiklavých, kdy se vyvolává porod z důvodů jiných než fyziologických, to znamená, je tu potřeba, já nevím, nějaká jiná, časová, toho oddělení nebo jinak, tak s tím bych asi velmi nesouhlasil. A někdy se stávalo třeba, že to miminko, které se narodilo, tak se prostě dalo někam do té miminkárny a pak se otevřelo okno, víte, a tak dále. Jistý necit, ne všude a vždy, pro Boha, to bych nikdy nechtěl říct. Je to vždycky jen obrovská výjimka, ale i to se mohlo stát. A tak dále, a tak dále. Čili vlastně návrat té podstaty, protože to je přece velká chvíle lidskosti a takové docela radosti, tak ten návrat, to asi ty diskuze zase někam posune, spraví a bude všechno jinak. Tady nejde jenom o to vytvořit králičí kouje pro nemocné třeba, víte, které jsou na zeleno natřeny, všechno je naprosto sterilní, když tam ten zlatý statilko potom stejně je zažrán. A je to všechno naprosto racionální. Vzpomínám na třeba návštěvu nemocnice, které se léčil náš prezident, pan Havel v Rakousku, sanatoria. A nacházím vlastně prostor, který je naprosto jiný. Stejně jako zase nemocnice jiná v tom pražském smyslu. Takže je to také otázka peněz a všeho ostatního, ale také chtění. Čili to víte, byly doby, kdy byl porod nemocí a kdy matka byla pro své dítě infekční nebezpečí. Vzpomínáte? A jediné správné bylo té matce to dítě vzít, umístit do sterilního boxu a tam jej chovat, občas nakrmit a dobré. Čili hloupost lidská je nekonečná. Někdy se jí podaří napravit. Pan profesor, velmi velký muž, se omluvil, vzpomínáte, kvůli kojení a tak dále. To je známka opravdu něčeho velkého. Takže nedivte se, že ta diskuze je takto rozvinutá. Pokud bude chtít žena rodit doma, tak konec konců může, ale ta rizika tu jsou podle mě.
A zda by bylo ideální, kdyby tu byl ten kompromis, o kterém se také mluvilo, tuším, vidíte. Kdyby ten porod byl vlastně veden prakticky soukromně, dovedl bych si představit vlastně něco jako oddělené domečky, části nebo a tak dále, které ovšem umožňují v případě nutnosti zásah. No, takže tak. A jinak by to bylo soukromí. Tak, a kolik máme? Už máme moc. Takže nic, budeme končit. Tak, dovolím se s vámi rozloučit s prosbou po Boží milosti, podpoře, posile a všem, co nám může být i prospěchem a pomocí. Mimochodem v té Indii mě moje lékařka zapřísáhala, byla to západní, ale dělala ajurvédu, abych pro Boha nechodil na ten studený vítr ven. A bylo 25 stupňů. Tak, děkuji vám za pozornost.